Hezký den, dámy a pánové, dnes je pátek 14. června. Od mikrofonu vás za společnost X-Ray Brokers zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou další seanci, která byla na finančních trzích, řekněme, poměrně klidná. To obchodování v Evropě i ve Spojených státech přineslo jenom nepatrné zisky. Vidíme, že v Americe S&P 500 40 v plusu, v Evropě plus minus nějaká desetinka rovněž v zelených číslech, ale nebylo to nějak divoké, jak konec konců sami vidíte. A i ty objemy včera byly výrazně podprůměrné, řekněme, takže včera ta seance rozhodně nějakou velkou stopu na finančních trzích nezanechala. A co stojí za zmínku, tak to je to, že tu náladu na finančních trzích stále podpírají ty velmi nízké výnosy. Vidíme, že v Americe už jsme se dostali dokonce pod 2,1%, takže to téma, o kterém jsme se tady bavili už několikrát, kdy jsme zmiňovali prostě, že ty nízké úrokové sazby podpírají ty akciové indexy navzdory těm rizikům, hlavně obchodní války, tak to zatím zdá se platí. S&P 500 už se blíží zpět té úrovni do 1900 dolarů. Směrem odtud vzhůru už to ale asi nebude úplně jednoduché. Možná se můžeme dostat samozřejmě ještě k té rezistenci na úrovni toho maxima z dubna května, ale že by tady byly nějaké úplně silné důvody k výraznějšímu růstu v situaci, kdy teď stále řešíme tu obchodní válku a další politická témata, tak to se mi úplně nezdá. Bych spíše očekával nějakou konsolidaci línou, nějaké velmi slabé zisky, občas nějaká ztráta, nic úplně zásadního, dokud prostě se nerozřeší to téma americké a čínské obchodní války. Každopádně to nebrání tomu, aby ta nálada na trzích byla relativně klidná, stabilní samozřejmě, protože právě ty výnosy jsou velmi nízké a to se projevuje nejenom na akciových indexech, ale také na Forexu, kde jsme včera nebyli svědky nějakých dramatických výkyvů. Dolar nám pokračoval v růstu navzdory těm nižším výnosům a dostali jsme se na nějakých těch 1,1270. Samozřejmě ten růst nebyl nějak silný, my jsme v podstatě včera přidali kolik? 20 pipů? Něco takového, takže zatím stále čekáme na nějaký silnější impuls. Libra včera rovněž byla relativně v pohodě bez nějakých velkých výkyvů. Konec konců ano, a těch ekonomických dat zase včera až tak moc nepřicházelo. Japonec stabilní kolem 108,30. Kanaďan, tady už to bylo trošku zajímavější. Poměrně volatilita vlastně během té včerejší seance, k čemuž přispěla i ta v podstatě hlavní zpráva dne, která se týkala ropy. Určitě jste zachytili ten útok na dva tankery. Vlastně ropné spekuluje se o tom, že to udělal Irán. Amerika už označila, že mají video, kde Iránci umísťovali nějakou magnetickou minu, tuším, na trup jedné z těch lodí. Irán to samozřejmě popírá, takže řeší se, vlastně, jaký bude ten další vývoj. Může to ohrožovat vůbec to napětí v regionu, které se může dotýkat ropy. Každopádně ropa, přestože rostla v reakci na ty útoky, tak zase to nebylo nic úplně dramatického. Vrátili jsme se trošku zpátky, jsme na nějakých 61, 60, byli jsme na nějakých 60, takže v podstatě dolar a půl růst. Víceméně jsme se jenom odrazili vlastně od těch nižších úrovní a držíme se v tom konsolidačním pásmu. Uvidíme, jak se ta situace bude dál vyvíjet. Je to ale věc, která částečně měla dopad také na cenu kanadského dolaru. Australan, Novozelanděn, ty nám stále ztrácejí. Samozřejmě nepomáhá ta obchodní válka, nepomáhají spekulace ohledně dalšího snižování úrokových sazeb. Dnes ráno byly zveřejněny na Novém Zélandu výsledky podnikového manufacturing indexu, to znamená indexu výrobní aktivity. Ten se na Novém Zélandu výrazně propadl vlastně až na nějaké 6-leté minimum, tuším, takže Novozélanděn na to teďka doplácí a Australanci s ním trošku veze. No a tyto měny to docela schytávají, i přesto, že bychom třeba čekali, že ta nálada na finančních trzích relativně pozitivně jim bude pomáhat, tak bohužel to, že tím zdrojem nervozity, která na tom trhu je, není třeba dominantní, ale je, tak to, že tím je Čína a strach z obchodní války, se hold dotýká i těchto měn, jejich ekonomika navíc začíná zase zpomalovat a to vyvolává obavy z dalšího snižování úrokových sazeb. Takže zatím obě dvě měny pod největším tlakem z těch majors. Zlato 13,45 dolarů, stříbro 14 dolarů a 92 centů. Včera docela úspěšná seance pro oba drahé kovy. Jinak pokud je o dnešní obchodní seanci, tak dnes tam budeme mít pár výsledků, které možná budou stát za pozornost, hlavně ze Spojených států.
jelikož se dočkáme zveřejnění amerických maloobchodních prodejů. Ty budou zveřejněny ve 14.30, takže pozor na to, můžeme, pokud tam bude nějaká odchylka, se dočkat zajímavého pohybu klidně i na dolarech, dolaru a ostatních dolarových párech. No a dneska ještě ve 14.55 potom za Bank of England promluví Mark Carney a v 16 hodin bude zveřejněn Michiganský index, nebo index spotřebitelské důvěry Michiganské univerzity, takže tyhle ty věci asi by mohly případně s tím trendem trošku pohnout, hlavně s Forexem, pokud by tam byl nějaké větší konsenzu. Jinak řeší se ten Irán, řeší se samozřejmě Čína, politická rizika jsou stále tím, co trh momentálně zajímá nejvíce, protože těch fundamentů, které by nějak zásadně změnily pohled obchodníků na vývoj měnové politiky, zatím až tak moc nepřichází. Takže tolik pro dnešek ode mě vše, dámy a pánové. Děkuji za pozornost, sledujte nás na našich sociálních sítích, Twitter, Facebook, Instagram, sledujte nás na našem webu a já se budu opět v pondělí těšit na slyšenou.